V minulém videu jsme si řekli, proč by člověk měl kupovat Call of Duty Modern Warfare 2. No a dneska si povíme, co na té hře špatného, co je tak nějak OK a co je na té hře skvělýho. A začal bych prvním a to je systém perku. V této tý máte klasický nastavování klas jako v předešlých Call of Duty. Tady je výjimka u systému perku taková, že vy si zvolíte první dva perky, které máte od začátku hry. Jakmile hrajete, otevře se vám třeba po dvou minutách třetí perk. Hrajete s třeba perkama. Super. Pak se otevřete čtvrtý perk třeba po pěti minutách hraní. Takže ve finále už máte čtyři perky. Jenže ten čtvrtý perk většinou bývá ten nejdůležitější perk, typu Ghost, aby vás lidi neviděli na mapě. Tím pádem vy pět minut hrajete a jste vlastně vidět na UAV, -čku. pak po pěti minutách konečně tady vidět na než nejste, ale je vám asi jasný, že během těch pěti minut, co na tom UAV vidět jste, tak kvůli tomu nespočetněkrát zbytečně umřete. A další na tu jsou technické chyby. A ano, ano, vím, Vím. Je to nová hra, dneska všechny nové hry mají hod prostě nějakou technickou chybu a vždycky nějak jako blbnou. Oni to za týden, za dva spraví. Ano, stoprocentně, každý, kdo si řek řekl, tak má pravdu. Beze všeho. Jenže u MV2 jsou ty chyby tak trošku jako úplně až rozbíjející hru. Dám příklad. Pokud hrajete na konzoli, zapnete si split screen, tím pádem budete hrát dva na jedné konzoli. Za první začátku ten split screen vůbec nešel se dostat do multiplayeru. Dneska, když už to jde se dostat do multiplayeru, tak se ta hra takovým způsobem rozbije, že máte chuť dát refund. A to bez strany. Opravdu, jakmile se dáte split screen, ta hra je nefunkční. Nemůžete si nastavit klásu, nemůžete si upravit zbraň, nemůžete si nic. Musíte vždycky jen čekat v menu, než vás to napojí do hry. Další věc, a tady ta věc už byla v MV1, a která se opravdu vracet do toho dílu nemusela, tak jsou dveře. Všichni asi určitě si moc dobře pamatujete, jak úžasný byly dveře na mapách v MV1, tak tady je to to samé. Vlastně je to Door Warfare. Žádný modern warfare, ale door warfare. Všude dveře, všude okna, ty mapy jsou takový prostě zase dělaný víc na kempení, než na nějaký běhání. Není to zas tak hrozný jako v MW1, ale ty dveře tady jsou furt. Nikdo neví proč, ale zkrátka tu jsou. A další na řadě je skill-based matchmaking. Pro ty, co neví, co je skill-based matchmaking, tak je to matchmaking, který vlastně vás napojuje na ostatní hráče. Jenže jde o to, že vás to napojuje podle toho, jaký máte statistiky. Jaký máte KD, jaký máte score per minute, jaký máte statistiky, prostě podle toho, jak jste v úzovkách dobří. Moc nehledí na to, jaký máte připojení, takže když budete mít hru, kde byste mohli hrát, abyste měli třeba 20 milisekund ping, tak vás to radši hodí do lobby, kde budete mít 60 ms ping, jenom protože v té lobby, kde vy máte 60 ms ping, jsou lidi, kteří mají podobné statistiky jako vy. Takže to dává přednost statistikám než připojení. Už to je zásadní problém. Druhý problém je ten, že ono to vlastně nechává slabší hráče u sebe. Aby ten, kdo to hraje poprvé, tak aby hrál s lidmi, kteří to hrajou taky poprvé. Což myšlenka je dobrá, jenže v praxi to prostě nefunguje. Nefunguje to v tom případě, jakmile trošku lepší hráči nebo ty, co to hrajou delší dobu, začnou hrát ve více lidech. Tak ten matchmaking v tu chvilku je rozbitej, nefunguje a není to vůbec vyrovnaný. Jakmile takový matchmaking zavedete, tak z té hry automaticky odeberete veškerou zábavu, protože nikoho moc dlouho nebaví hrát proti furt těm samým lidem, snažit se, jak kdyby hráli nějakou světovou ligu a aby to skóre skončilo třeba u Dominationu 195 na 200. Tohle nikoho nebaví. Ideální řešení by bylo, kdyby skill-based matchmaking by se nechal jenom na rankery, anebo na mercenary mošpit, což je vlastně game mod, kde hrajou jenom solo hráči. Kde vlastně se nemůžete napojit, pokud hrajete ve dvou lidech, tak vás to do té nepustí. V tomto modu a v rankerech by to dávalo největší smysl. Jenže jakmile to hrajete v normálním publiku, jak říkám, stačí, aby se napojili čtyři lidi, kteří hrajou spolu a ten matchmaking se automaticky prostě rozbije. Tolik k tomu, co je všechno s MV2 špatně. Teď se dáme přesunout na kategorii OK, ani špatný, ani dobrý. Před chvilkou jsem na kous mapy, tak bych v nich i pokračoval. Jak už jsem říkal, většina těch map má prostě všude miliard dveří, oken a všichni strašně Všichni jsou prostě zalezli někde a čekají, kdo jim kam vejde. Takže ty mapy nejsou moc dělaní na běhání, na rašování. Zároveň ty mapy se dají rozdělit do dvou kategorií. Jedna je, že ta mapa je strašně velká a druhá, že ta mapa je zavřená co se týče střechy. Takže vlastně celá mapa je jeden obrovský barák. Jak asi všichni chápete, pokud se dáte vítol nebo nějaký vzdušný killstreak, nedá vám to skoro žádný killy. Budete vůbec rádi, že vám to něco dá. To je hlavní problém map Modern Warfare 2, že jsou strašně uzavřený, anebo jsou strašně dělaný pro kempry. Ale i přes tyhle ty neduhy, tak ty mapy stále a pořád jsou lepší než v MV1 z roku 2019 a budeme rovnou pokračovat s když už jsem na nakous. Stríky jsou v OK kategorii právě kvůli tomu, jaký jsou dělání ty mapy. Že jakmile se je člověk dá, tak vám moc killů nedají. A i když budeme brát potaz stríky, které nejsou vzdušný, tak v podstatě tam žádný jiný není. Je tam akorát jeden kill streak a to je Juggernaut, se kterým mě fakt jako nebaví hrát. A pak je tam Wilson, který by byl fajn, kdyby něco dělal. Bohužel ani jeden z těch killstreaků není nějak extra zábavný. Juggernaut vám sice dá hodně killů a je k něčemu, že to je nejdražší killstreak, takže se zase úplně nevyplatí. A Wilson vůbec nic nedělá. Kdyby v té hře byl streak jako třeba Riley z Call of Duty Ghost nebo Strike Team z Black Ops 4, že vlastně na mapu přistanou tři AI spoluhráči, který vám dávají killy po mapě, bylo by to super. Jenže tady jsou všechny streaky zdušní na mapách, kde vzdušní streaky jsou tak trošku k ničemu. Další na řadě jsou footstepy, neboli kroky, které slyšíte. V betě byly footstepy strašně, ale strašně nahlas. Opravdu jste slyšeli přes celou mapu kohokoliv, kdo k vám přišel. V plný hře už je to o něco lepší. Kdyby footstepy se rozdělily a byl by perk, jenom čistě na footstepy, bylo by to fajn, jako byly vlastně Awareness z Black Ops 2 perk, že vlastně jak ten perk jste si dali, tak vám to zvýšilo zvuk footstepů. Tohle to kdyby bylo i tady, bylo by to fajn. Jinak samotné footstepy až takový problém nejsou, tím jak jsou nerflí, tak je to lepší než to bylo v betě, ale stále by to chtělo ještě trošku poupravit. A jako poslední z OK kategorie tu máme platformy zbraní. Pokud jste nehráli Modern Warfare 2, naprosto vůbec netušíte, co to má sakra znamenat a vůbec se vám nedivím. Taky jsem naprosto vůbec nechápal. Zkusím se to nějakým způsobem co nejlépe vysvětlit. Vezmeme si například jednu zbraň, třeba M4, což je základní asaltka ve hře. Tím, jak hrajete se základní asaltkou M4, tak potom máte variantu té samé zbraně. Variantu typu SMG, variantu typu Tactical Rifle. Tím, že uděláte třeba 12. level na té M4, odemkne se vám varianta kulometu, jakmile uděláte variantu toho kulometu třeba na další 12. level, tak se vám potom odemkne varianta M16. Jakmile na M4 c zároveň uděláte level 18, odemkne se vám varianta pro taktiko Rifle a jakmile na té taktiko Rifle uděláte zase 16. level, odemkne se vám M4 jako SMG. Takovýmhle způsobem pořád a pořád dokola, ne úplně všechny zbraně mají variantu zbraní, třeba taková MP7 nemá žádnou variantu, ale většina zbraní ano takže takový ty nejznámější zbraně jako M4, AK a tak podobně mají nějaké své určité varianty, které vy musíte odemknout, abyste si mohli odemknout další zbraň typu MP5 nebo zkrácený AK, tak si tyhle ty varianty a tyhle ty levely musíte nazbírat. Zároveň v té hře tak máte třeba 8 SMGček, jenže z toho jsou tři varianty, takže v podstatě máte tu samou zbraň akorát trošku jinou. Na pozadí tak máte přesně to, jak to vypadá, jak vypadají ty varianty jednotlivých zbraní. Teď se přesuneme na to, co je na MV2 tak skvělý a začneme již zmiňovanými zbraněmi. Jak už jsem zmiňoval, tak třetina těch zbraní, které v MV2 jsou, tak jsou ve skutečnosti varianty nějaký jiných zbraně. Takže až tolik jedinečných zbraní v té hře není. Ale i přesto tohle všechno ty zbraně jsou zábavné. Nejsou nějak extra nebalancované, každá zbraně je v podstatě tak nějak stejná, když to vezmu na damage nebo na nějaký range. Pochopitelně každá zbraně spadá do jiné kategorie. Chtěl jsem tím říct, že žádná zbraně není vyložně overpowered, když nepočítám MP5. ku ta prostě bude overpowered. Vždycky ta je a bude overpowered. Už asi na furt. Protože poslední tři roky, co se dělali Call of Duty a každý to Call of Duty měl MP5, tak ta zbraň byla nejsilnější ve hře. Tím hod asi nikdo nic neudělá, to tak prostě je a bude. Takže MP5 ano, je nejsilnější zbraň ze hry, ale krom toho ty zbraně jsou celkem vyvážené. Jako předposlední, tak tu máme kamufláže. K kamuflážím hodně rychle. Challenge na kamufláže v této hře jsou mega easy v podstatě to funguje tak, že vlastně musíte mít maximální levo na zbraň, což většinou bývá okolo 20. Jakmile dosáhnete maximální levelu, odemknou se vám 4 challenge. Ty challenge jsou typu zabijte 15x někoho dozad, třikrát zabijte bez úmrtí, patnáctkrát zabijte v kleče, patnáctkrát zabijte někoho s tlumičem a tak dále, ty challenge se v podstatě furt opakujou. Než se vám odemkne zlatá challenge, tam je to vždycky stejný a je to zabijte patnáctkrát tři lidi za jeden život, takže tři kily bez umrtí 15krát po sobě. A pak je tu poslední věc, a to je něco, co vám ani nedokážu popsat, vysvětlit nebo jakkoliv prostě říct. A to je, že ta hra má sakra zábavný gameplay. Ta hra je prostě zábavná. I když má své neduhy, spoustu věcí je rozbitých, nefunguje nebo funguje tak jako pofidérně ta hra je prostě zábavná. Každý Call of Duty byl něčím nefunkční, rozbitý a vždycky tam bylo něco, co vás dokázalo naštvat. Pochopitelně tady ten díl není výjimkou, ale jde o to, že ta hra je prostě zábava. A o to si myslím, že asi ve finále hlavně jde. Každopádně, zajímá mě, jestli zábava pro vás bylo i tohleto video, když tak mi to dejte jednou do komentářů. Tak jo, mějte se hezky, už si zbytek dne a zatím čus.